Tak mně se kurz líbí moc, já jsem strašně šťastná, že jsem dostala takovouhle příležitost, protože už jsem dlouhá léta hledala nějaký program, který by vyučoval budoucí dabéry. No a nakonec jsem našla Applaus Media a jsem tady. Takže ze začátku v základní úrovni kurzu jsme se učili nějaké základy herectví a dále jsme přišli vlastně už k praxi, kde jsme si zkoušeli animáč dabovat a teďko zkoušíme dokumenty, zkoušeli jsme si i postalové scény a je to zábavné. Stejně jsme to měli líp prostudovat. No vidíš, už tam nějaká emoce byla, ale pořád si nevyslovila líp prostudovat. To je u těch dokumentů, který ty chceš dělat, naprosto zásadní. Tak mně se na kurzu moc líbí. Já vlastně studuji třetím rokem vyšší odbornou školu publicistiky. Já jsem se sem přihlásila především proto, abych mohla dabovat dokumenty, což je moje taková výhradní role nebo můj sen. To bych chtěla dělat do budoucna a díky tomu mi to snad bude umožněno.